Oši, to je zlé. Dobrý, Roj, dobrý. Dobré, Roj. Poďte, hýbem, hýbem, poď. Poď do toho. Řeš, hýbem. Dajo, pro sebe. Zhruba, do strany. Dobře, Dajo, poď ještě. Tam ještě. Kuba, vešky, Kuba, poď. Pošli mu to. Takže pozdě, no. Dajo, to je škoda. Pojď! Vždycky mě zanenahrávač a ryšu. Hezky, to je tvoje. Pojď, Šimi, pojď! Tvoje, pěkně. Pojď, pojď! Nestráť, nestráť! Ještě bojuj! Hezky, mu to dám dál, ty chudu. Dobrá, nevadí, dobrá, dobrá! Zpracování. To mě udělal. Pojď, pojď! Nevadí, dobrá, dobrá, dobrá. Super, Kuba, Kubik, super, pojď! Andy, naběhni dopředu. Vůbec nebyli dopředu. Ty. Pojď, pojď! Tak ona může být šestka, že? No pětka teda. Na holku. Jo, ona může být, no. Dobrá, dobrá, dobrá. Dobře, Šimi, výborně, Šimi. Přerušil si a pojď s svým hráčem pořád. Polejně, polejně, Dani, pojď mu dolejně. Tak, Teodo. Pojď, pojď, hrej, hrej. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Dojď ho, dojď ho! Dobrá. Jeden, jeden po ní. Pojď, pojď! Ježiš, ještě půjde zase spát. Dobrá, dobrá. Martin, pojď! Hezky ho udělal, hezky ho udělal. A už to dej, Štěpa tam je! Pěkný. Kdyby to bylo přesné, tak... Daj mu tělo. Šipy hraje tvůj už? A kde zaspal teď? Paši, nedávejte si přednost. Máme. Dobrý aut máme, Šimi, pojď. Hážem. Pojď, pojď, Dani, pojď do něho, pojď. Tak, máme, máme. Byli auty. Byli, že? Zostáňte tu horu. To dej, Šimi, dřív, dřív to dávej. Roztáhni to! On musí zasprintovat, chápeš, že vidí, že to má na noze. A on čeká, kuka na něho, co zrubí. Všiml jsi? Pojď, Štěpo, pojď! Pojď, Kuba, pojď! Dobře, Kuba, dobrá! Pěkná, pěkná, to udělal dobře. Pěkně.
Pojď, pojď, Štěpí, ale! Ještě! Nepust ho! Ještě mu tam, ještě! Dobře, Šimi. Tak, zajišťuj ho, Dane. Je tam. Není, škoda. Pojď, Štěpo! Pomož si pěkně. Výborně! Pěkně to udělal. Pojď! Výborně! Krásný. Krásně, kluci! Roh. Štěpo, super! Hoši, tak... Dobře! Krásně, Škrobe! Pěkně, kluci! Ty jo, ten je pomalý, ta třináctka. Pojď, Míšo! Souboj třináctek, je, škoda. Byl souboj třináctek. Škoda. No, má, no. Pojď zpátky, pojď, Štěpí! Tak to. Sou. Hezky, dobře letí, ale. Pojď zpátky, hráče, Štěpí tam je volný. Hoši, ale to je už po třetí tady tohle. Ne, Hrišo, máme aut. Pojďte mu! Pěkně. Škoda. Pojď, pojď! Tělo. A to vyfauloval, ale to vyfauloval loktem, to bylo vidět, hej. Ten je dobrý tady, ten na jedenáctka. Dej mu těličko. On hrál, myslím, za ty starší. Jej, škoda. Pojďte, má... Máme! Dobře. Pěkně, Šimi. Pěkně, Šimi. Podívej se. Roj. Jeden zůstaňte, kluci, nechoďte všichni dopředu. Dobře, dobře, Míšo. Včera. No, včera byl chvilku. Pojď, Andy, pojď! Andy tež nešetří to, on radši nahraje. Pěkná. Pěkně, Andy! Pravidelně. Hezky. Dobře koplej, ale do osudí. Dobře, Dané. Ruka. Pískne, nepískne? Jsem ale vidím, měl tam tu pišťalku. No, přidal ten balón, ne? No.
Kde? Vypadá gol. Vystřel! Full foul. Ne, ne, když mu koplo za nohy zezadu, ty vole. Právě. Ješima. Oči mi zabojuj! Výborně! Dobře tělo! Výborně, Mišo, super! Výborně. Pěkně, kluci. Ještě. Bylo balón, ale? Tak, tak. Výborně, kluci, dobrá hra. Jsem tam rukou. No vajda, dívej. Dej mu to. Ne. Štěpi, pojď, vystřel. Paráda. Právě. Jeden po něm. Kluci, bacha za vama. Dar ho, protože jinak bude rok. Můžeš. Pěkně, a už jim. Pěkně, Šimi, výborně. Výborně, Šimi. Výborně, a už druhou. Šimi, pojď. Pojď, Šimi, pojď s ním, pojď pořád. Už byl za. Jo, to ale složitě moc pak. Pěkně. Dej mu to tělo. Tak to je ta jedenáctka, že? Ten je dobrý. Hezky. Dobře ho obrali. Pěkně a pojď, pojď, Andy, pojď. Andy. To je škoda. Šimi, výborně. Pěkně, a už ho tam odkopl mu to, že? Vyval, pěkně. Škoda. Každý hráček, Šimi. No, teď by to prošlo. A což o to, ale kdyby se tak skopli ti dva naši. Pojď, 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 pojď. Dobře, dobře, Šimi. Už mu to, proč pozdě, mu to pozdě. On ne to, on moc nenahrává. On to vždycky kombinuje úplně strašně moc, úplně zbytečně. Přitom ten fotbal jenom o té jednoduchosti. Tuk, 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 chápeš. On ne, ale všimni si, že hokej tak hraje furt. On je takový sobec trošku na nahrávku, no. Jinak jako technicky dobrý. Jo, to je špatné. Brankář. Hezky. Pěkně, Šimi, pojď, pojď, pojď. Zkus Andyho. Nevadí, nevadí. Hezky. Pěkná. Hoši. By byl důraz, tak byl gol. Pomož si. O, tak to bude souboj, ofu. To bude souboj. Jo, pěkně, brankář. Oj, to super za... No, to měl, no. Hezky. Pěkně, pojď, pojď. To byla nahrávka, ale, pána jo. Já se tady zeptám, tady kolegy, a Pardubicu Dary a hoďte si to do GPS. Tip, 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 tip.